lidi, já jsem Iceman a vítejte u mého dalšího videa ze hry World of Warcraft, tentokrát už 3. díl. A tady je cesta teda našeho teda druida, naší druidky. Ano. No takže jdeme na to. Minule jsme skončili přímo tady u toho chlapa jízna. S divnýma očima, hodně divnýma. Vidíte? Tak to je jedno. Takže my máme úkol jít tamhle a zároveň něco tam udělat. Takže jdeme tam. Hop, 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 hop. Já vůbec, jak jste si všimli, vůbec nehraju off-screen, protože mě to nudí. Možná udělám video představení paní toho jeden díl, který bude o představení paních mountů. To bude pro vás překvapení, já vám to teďka nechci říkat. A my máme úkol jít tamhle nahoru za tím pánem. Jo, takže vy umřete. To už se fakt těším na tu cat formu, protože tohle už mě nebaví. Co na to padlo? Klouk 10, 1. Lepší je tenhle. Tyjo, oni mu takhle přepadli barák. Aha. Oni se bugujou v zemi. Tak to je super. Nikam nechoď. Ježiš, a kolik jich ještě do mě půjde? No 10. Taky příšerné tohle. Já teďka nemám náladu na natáčení, ale tak co, řekl jsem si, natočím jeden díl. Není tady brácha. Healuješ málo. No to je regenerace. Fakticky zabagovaný server. A už mě to jako... Jasně. OK, zmizni si do země, že jo, to je normální. To je ve Vovku normální zmiznout do země. A to tam taky nekouky, jako spadneš stejně. Ano, koukal jsem se na internet, je pravda, že Night Elfové jezdí na základním mountovi na takovým, teď nevím, jak bych to popsal, takovým tigrovi, jak jsem vám ukazoval, myslím teďkom, nevím, v prvním díle. Tak přesně jsem se koukala, bylo to tam. Takže tak. Jo. Mělo zabít... Ne. Gnerplin. To jsou ty medvědi. Kam my s tím máme jít? Prvně jdeme semka. Tam je to blíž. Takže se tam mrkneme jenom. Říkám, takhle obejdu, aby na mě nešel, hajzlík. Tak, mapa někam tamhle. Ježiš, tady jsou ty pavouci. Taky nějak obejdem. Neobejdem. Nebo neútočící auto-attacking. Tak já nevím, jak se tam dostaneme, tam jsou všude po cestě pavouci. No, my to nějak vyřešíme.
Můžeš jako v té díře? Asi jo. A ježiš, to jsou ty 9. Já teď fakt nevím, kde ten otazník, ale na ty 9 fakt nemám. Zabíjet je. Tak zkusíme se, pokusíme se zabít ho. To dáme, to je nějaká šická 9. On se bugl v zemi, takže ho dáme. Fakticky zabugovaný server. Mě to jako začíná štvat ty bugy. Mělo by to nějak spravit. Hlavně teďkom. Tohle, když natáčím, tak prostě ten server není tak zabugovaný, když jsem na něm hrál já. Jako, prostě nevím, divný. A zrovna když jsem od té doby, co jsem začal nahrávat, tak se začal nějak bugovat. A když tady hraju, tak prostě je zabugovaný, ale když jsem ho hrál předtím, tak nebyl. Oh fuck, já nevím, jak se tam dostat, tady jsou všude monstra. Blablabla. Tak, to bychom měli 6 timber, co? To jako máme zabít? 7 zadaj úkol zabíjet 9. Tak jo, ok. Takže tady zabijeme. To už není možné, jak se těším na tu cat formu. Bum. Mě teďka nám napadá, ale vlastně nic, no. Že vezmu se tady trny. Těch máme nazbírat 10? What the fuck? 10, kde máme ten úkol? Já jsem teď zapomněl, o čem se to dávalo. Gilda, level 4, what the fuck? To máme level 4, to je nějaký shit. OK. Divné, jak se koukneme, info ne, default, no. Jo, já tady blbnu úplně. Quest log. Tady, ne. Tyjo, kde to je? Úplně, tady. Nemáme úkol zabít něčeho. Tady. Show map. Jo, takže v tomhle okruhu. To jsem přesně chtěl vědět. Tebe zabiju. A už ti to přestává bavit, protože jsem docela unavený, pořád jdu mačkat 1. Tak. Jo, to jako... Děláte si srandu. No tak to jako ne. To není normální, to jako máme... Oh my god. To je ještě k tomu nějaká šance na to, že to padne. Fuck. Zhebni. Zomři. On to misuje pořád. Ach jo. No, nepadlo. Dobře, ty 1 ze 6. Sprout. To je prostě 1 ze 6. To je prostě malá šance, že to padne, tak prostě nevím. Jinak já tyto videa nějak neupravuju přes žádný program, takže jako...
Tyjo, já jsem fakticky věrný hráč Andy Boy. To intro je tak luxusní. Nechci. Psychika Dčko se OK, takže vyhodíme pavoučí vlasy. Co bychom mohli vyhodit? Toto. To si nechám, to se dá prodat v aukci. To vím. To se dá prodat, nevím, tak za zlatku. Ne, to bychom potřebovali tak víc těch látek, no, aby to bylo na zlatku. Takže uvidíme, zabijem tady pár příšerek. Jenom přemýšlím, že bych si tady na to lepší expeníčko a tak dále poslal zlatky. Nějaký. Nebo ne, nebudu kazit let's play. What the fuck? Oh my god, co to tady dělá? Misujem pořád, pořád dokola. On mě už fakticky přestává bavit, pořád jenom mačkat jedničku. To už chce aspoň kočku, i ta je zajímavější. Bla, umři. Nevím, co to má být, jako no, a s tím to nebudu řešit. Vovku je možný všechno. Že strom vám dá úkol. Jo, to si nechám. Tohle mi dejte. Úplně normálně, úkol mi dá úkol. Blbnu. Quest log, co to je? Spouts. Ne, to není ono. Co mi dal tady ten dědula? To, co on mi dal? No teď nebudu... Aha. To je fakticky divný. Takže zabijeme strom. Ještě jednou boom. A ještě jednou boom. A ještě jednou boom. Bam! Říkám. Teď s výskokem. Boom! Co? Zabijeme strom. Jak víte, zabijeme stromy a semínko nikde. Což je jako super, tohle je hodně na dlouho. Nevím, převšem si takhle dám hýla. To je příšerný. Tyjo, tak jako já nevím, jestli to střinu nebo ne, protože semínka nic, nechcou padat. Gnarplyn. Tak to už si zeměděláte kozy. 20 gnarplynů, oh my god. OK, kašleme to. Tento let's play bude jenom o expení, protože zabijíme. Pořád dál a dál. Mohli to dát aspoň tak 4 ty věci, jo. Jako 6. No, nebo mohli aspoň dát jako větší procenta na ten drop, ty věci.
Co, já nevím, jestli vás to ještě vůbec baví. Bum. Ty ještě 4, tak toto je hrůza. Ty já jsem si mohl zapnout stopky, jo. No tak nevím, teď už to zapínat nebudu. Já tady zabiju to já tady aspoň dodělám ten quest jeden s toho kytkama na zemi a ukážu vám jednu věc. A jsme level 8. A že by? Catform, ano, Catform. Nový heal. Máme Catform. Můžeme mít Catform. Jo, jo. Konečně Catform. Máme to. Jo, jo, jo. Konečně jsme to dali. Ještě jedno. Tak já vezmu tohle, asi se půjdu vytrénovat. A... Co vidíte, zalagovaný server. Vidíte úplně lagy, aha. Vidíte úplně luxus. Buff. What the fuck? Vem to je zabagovaný, dáme reload. Že dáme si reload. Oh my god. To je zalagovaný server. Bum, kabum, kabum, bum, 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 kabum. Umři. Umři ještě jednou. Nebo nemůžeme si z něho vzít věci. A konečně odbagnete. Vezmeme si věci. Aha, zrovna to zmizelo. To je jedno, takže my běžíme odevzdat jeden quest, jeden quest a půjdeme k trenérovi, naučíme se Catformu a asi se rozloučíme, protože nevím, já nemám poměr o čase, měl jsem si radši zapnout ty stopky stejně. Takže tak no. Takže my půjdeme odevzdat quest. No, takže tak. Odevzdat quest, vezmeme všechny. Tyjo, já ani nevím, jestli na to mám peníze, sakra. Na tu Catform. OK, já se tady raduju a stejně to možná nepůjde. Takže uvidíme. Takže tady 813, jo. A teď se jenom koukněte na ty XP přímo tady budou. Kolik mi to dá? 1000, wow. Už nám to dává dost, 1000, což je dost dobrý číslo. Wow, 1000, wow. To je dost. Čekat. Já se teď omlouvám, já jenom něco dělám. A ne to ne. Tak, dobré. Takže jdeme.
Nechoď do mě. No ohlíž se po mně. Už se ohlížel úplně. Kde pak je? Takže my jdeme rovnou do... Tady někdo to jde. A to je naše první village. Tebe se nemusím všímat. A jenom jdu tamhle k té cestičce. Tak, jenom kdyby náhodou na nás někdo zaútočil. Stay down Ravation. Pojďte po cestě takhle 4. Tu 4 udělám asi off-screen, nebo nevím, protože jako... Nevím, jestli to vůbec budu natáčet. Spíše to off-screen, no. Ale necháš mě na pokoji? Ty vole, on je velký jak ten boss pomalu. Nechodí tady místo pavouků bossové samý. Takže my jdeme do vesnice. OK, máme tady 2 otazníky. I když nevím proč. Proč? Očkej. Vidíte to? Tady ten otazník. Pode mnou nic není. Nikde nic není. A ten otazník má být tady. To je divný. To je jedno. Takže. Jdeme sem. Teď na tomhle přesně budu jezdit. Na to se fakticky těším. Na takovém tygříkovi. Na tom přesně. To jsem se koukal, no, trošku na YouTubeko. Pardon, to jsem nechtěl posmrkat přímo do mikráku. Že tohle se omlouvám. Protože už mi někdo psal. Jeden dobrý kámoš mi psal, že je to hrozný. Takže počkat. Jo, tak... Jo, Takže jako máme plno nových kouzel. Aby není tady prodejce někde. A jdu k prodejci prodat nějaký věci. Když už tady u sebe mám bordel. To už nic nebudu potřebovat. Toto prodat nebudu, protože to, jak jsem říkal, to dám do aukce potom, když tak. Takže Starfire. Máme to všechno. Jo, tohle, mám kouzlo. Já nevím, kdybych vám to... Kůk, já nechci. Já budu mining a herbalism, protože za oboje jsou zkušenosti. Takže dobré. Já hledám nějaký monstrum. Vidíte tu srnku? Teda Maranu je mrtvá, že jo? Bum. Potřebuji pavouka. Na toho bych to zkusil. Já ho nelákám na sebe. Puťa. Tak to si přehnal, ne? Jdi tam odkud si Tak se koukejte. Bum. To je ranka aspoň. No, to je krásný druid. A toto je heal, že jo?
Jo, to už je větší díl, to mi dá jídlo, tohle, to je regenerace, plus když se smíchá toto, tak to je docela dobré. Takže tak, že zkusíme cat form. Ano, cat forma, kočička. Jo, tak zkusíme rovnou nějaký kouzla. Že 5, ano, dráp. 2, to je silné. Takže my asi budeme používat více toto kouzlo, kočku spíše. Protože jak tak na to koukám, tak je to 100krát silnější. Takže pojďte. Boom. A teď 4, boom. Jak se na to koukám, tak je to vážně silnější. Takže já teď budu asi hodně v této formě zabíjet. Že tak jsem... Pojď, kočka versus kočka. Boom. No, takže tak, no. Takže teď budeme všechny zabíjet v kočce. No, takže já se s váma asi loučím. Udělali jsme sice jeden jediný level, ale tak co? No, 1,5. No, tak dalo by se říci, že 2. Když se na to kouknem, tak jsem byl... No, 1. No. 1. No, 1, protože jsem byl 7,5. Jo, byl jsem 7,5, takže 1 level jsme udělali, což nevadí, takže asi tak, no. Takže já se s váma loučím. Mějte se u dalšího videa. A teda tak čau.